Já vás zdravím při sledování tutoriál videa, co se týká Lars Internal Systems. Mé jméno je Eduard Palkovský, jsem tvůrce tady toho řešení a chci vám prostě ukázat takový zkrácený přehled, jaké různé funkce tady v tom systému máme. Takže začínáme. Spustíme si Lars Internal Systems a vidíme na úvodní obrazovce, kde si můžeme vybírat moduly. Takže máme tu moduly laboratoř, administrace, SSRS reporting a údržba bude v budoucnu. Pak tu máme vlastně videonávody, které se odkazují tady na tyto videa. Co je tady tak zajímavé, můžeme si přepínat, jestli celou aplikaci chceme v bledém nebo v tmavém. Já preferuji tmavé. Takže ukážeme si modul administrace a jenom si proklikáme, co tu všecko máme. Takže na levé straně vidíme hlavní nabídku modulu administrace, jsou tu uživatelé, přístupová práva, oddělení, výrobní závody, výrobní linky, výrobní stanoviště, úrovně priorit, barvy, přílohy. Info, to je samozřejmě vždycky ta iniciální obrazovka, která se načte jako první. Takže my si ukážeme, jakým způsobem fungují uživatelé. Takže tu máme prostě nějakých uživatelů. Pak tu máme zprávu přístupových práv. Je to vždy tady dole vlevo. Pokud nevím přesně ten název, tak ho vidím tady. Takže se překliknu zpátky. Zpráva uživatelů, zpráva přístupových práv a pozic. Pak tu máme číselníky, oddělení. Pak tu máme číselník výrobních závodů, zpráva výrobních línek, zpráva výrobních stanovišť. Pak máme zprávy úrovni priorit, pak barvy, to si pak všechno ukážeme, co toto umí, a zpráva příloh, kde máme přehled, zkrátka, co se v systému děje. Takže to je tak jakoby velice zrychleně ukázané, co obsahuje modul administrace, takže to nějaké nastavování, master dat a tak dále. Tím pádem to můžeme zavřít a ukážeme si modul laboratoř velice stručným způsobem. Takže vidíme, ano, že když zadáme špatně heslo, tak samozřejmě nějaká reakce nastane. Takže na levé straně zase vidíme menu a je tu výrobní dávky, události, harmonogramy, detaily harmonogramu, asociace, měřidla, záznamy měření, hromadné měření, built-in reporty, statusy, je tu prostě hromada, nebudu to vyjmenovávat, to nemá asi smysl, každý umí číst. A každé vlastně zvlášť kapitole si vysvětlíme, co ten jednotlivý modul umí, ale já to jenom proletím jakoby tak letem světem. Výrobní dávky, to je v podstatě takové to alfa omega toho celého. Tady probíhá ten celý plánovací algoritmus. Když se na to podívám, prostě je tam změť nějakých dat, které na první pohled samozřejmě nedávají smysl, ale můžeme si to nagrupovat tímto způsobem podle výrobku, takže si můžeme na ten daný výrobek už nám to začne dávat nějakou formu. Jo, když se na to podívám prostě z minulosti, jak to šlo, tak tohle byla první dávka v kalendářním týdnu. Měla nějaké pravidlo, podle tohoto pravidla se zaplánovává nová událost. No a to nám navazuje na vlastně události, takže my když si ťukneme sem na navigovat, tak se dostanu do těch událostí, jo? Ale nemůžu tu momentálně nic dělat, protože jsou v plánu, nejsou v žádném jiném statusu, takže zrušíme si tady ty
veci. Pak tu máme samozrejme možnosť filtrace i na základe proste názvu, nebo čokoliv, jo, chci si vybrať jenom dávky pro ten výrobek, tak si ich vyberu, uvidím tady jenom to. Teď to môžu vypnúť, jo, tady mám takový standardizovaný panel nástrojů, takže to si môžu, napríklad si to vypnú. A teď když si chci dať si to podľa počtu událostí, tak si to zřežením podľa počtu událostí nad výrobníma dávkama a môžu sa podívať, dejme tomu. Jo, mám tady nejakých 5 naměřených, jedna je tu špatná, takže jdu navigovat. A už jsem se dostal do událostí. Z těch událostí se pak můžu podívat do měření. Tady vidíme vlevo, že se navigují vlastně mezi těma obrazovkama dynamicky. No, že podle toho prostě na co kliknu, tak se naviguju sem. A vidím tady, že toto měření dopadlo správně. Tady mám i jakoby ukazatel statusu. To si všechno ukážeme potom ještě fakt dopodrobně. Ale ta navigace mezi oknama prostě funguje takovým, je to co nejvíc propojené. Pak máme obrazovku harmonogramy. Tady zase vždycky dole, když nevím, nebo si nemůžu vzpomnět, tak dole vlevo je vždycky napsané, prostě co to je, nebo si otevřu hamburger menu a vidím, co je na jídelníčku. Takže tohle je vlastně obrazovka pro správu harmonogramu. Zasvěcení, prostě budou vědět, o co se jedná, ale pro nás to znamená prostě jenom to, že je to jak kdyby hlavička nějakého předpisu a do té hlavičky zase samozřejmě můžu taky lézt. Takže když vlezu do detailu harmonogramu, jak vidíme tady, tak tady zadávám jednotlivé pravidla pro to měření, jo, takže zadávám jednotlivé prostě položky. Pak tu máme asociace, jo, to je taky důležité. Když si vytvořím harmonogram, tak ten harmonogram musím asociovat s nějakým výrobkem, aby se mě na základě toho začalo plánovat. Takže vyberem si, já nevím, jakýkoliv. A teď to je velice důležité, tady vlevo jsou přepínače na nový, editace, mazání. Je to závislé na tom, kdo má jaké práva. A samozřejmě teďka si prostě vyberu nějaký výrobek a svážu ho. Jo, chceme svázat? Ano. Chceme, asociace byla vytvořena. Takže takovýmto způsobem nám to funguje. Jo, vytvořili jsme asociaci, tím pádem vlastně se budou při dalším cyklu toho algoritmu plánovat další události. Máme tu pak, že můžeme si hledat. Jo, chci si zjistit, který výrobek je na co vlastně jakoby navázaný, takže mi to vysype všechny harmonogramy, na které to nasypane. Pak tu máme obrazovku měřidla. Je to evidence měřidel, prozatím víceméně informativní záležitost, která se využívá v testovací protokolu, ale časem samozřejmě bude využívána i iterace, počítání, jako i počtu použití a tak dále, ale zatím teda ještě to není. Záznamy měření, to je v podstatě to samé, jak jsme se proklikli z těch událostí, jsme se proklikli sem. Jo, takže to je to samé. Hromadné měření, to je v podstatě fronta práce, dá se říct. Takže když si chci vysypat, co mám ještě naměřit, tak si kliknu sem. A teď vidím, že tu prostě mám měřit to. Tak a já teďka můžu měřit, jo, takže měřím, jak o život. Měřím, nemám čas prostě pořád. Měřím, jo, stačí, je to velice rychlý způsob, jak vlastně udělat výsledky. Pak když jsem kliknutý na nějakém řádku, dám to vyhodnotit, tak mě to zmizí z té fronty práce
ale zároveň je to ve výrobních dávkách už jako hotová událost, uzavřená. Jo, takže v podstatě jo, můžu tady nahrávat nějaké přílohy, když chci. Chcete vložit nový dokument? Ano, chci, takže jsem si tady vložil dokument, jak je vidět. Jo, ještě to zvýrazníme trošku. Otevřu a mám tu nějaký router. takže to je v podstatě, jo, časová známka samozřejmě se vždycky ukládá taky. A co je nejdůležitější, jo, můžu vlastně jako filtrovat podle výrobních dávek, takže vidím na to výrobní dávkou, co mám vlastně měřit. Takže chci se podívat, co to tu mám na tou výrobní dávkou, tak se mrknu a vidím, jo, co potřebuji změřit. Nebo mám výrobek, tak prostě podle výrobku zase. Tady vidíme, že u některých jako skoro nic není. No a potom teda podle těch harmonogramů, anebo potom ještě podle oblastí. Takže vím, že hustota poru, tak to mám jenom dva výrobky z dvou dávek, takže jo, ale tady už je například toho hodně. Takže tu už můžu měřit jak o život. Tak, po každém uložení se mi vyhodnotí, teda jestli to je ok nebo nok. A to je tak asi jako i vše. Jo, možnost tu je ještě potom, pokud máme toto, můžeme hromadně vyhodnotit. A vyhodnotí se nám jenom prostě ty, které, jo, máme tu nějaké upozornění, vyhodnotí se nám ty měření, které byly naměřené. Tak, a zmiznou nám z fronty práce. Další důležitá věc, built-in reporty. Jsou to takové, kdyby řekněme, interaktivní reporty, které vyberu si v podstatě kalendářní týden. Dám si KT44 a teď tu mám výrobní dávka, kód produktu, název dílu, index, test, komentář, OK, NOK, detail a teď v podstatě, pokud mě to zajímá, tak já můžu udělat toto, že se naviguji do toho měření. A teď se můžu podívat, něco se tu stalo, jsou tu nějaké noky, takže vlezu tam a otevřu si, dejme tomu přílohu. Vidím, je tu nějaký asi puchyř, já teda nejsem nějaký ten, ale něco, nějaká vada. Jo, takže vidíme, že tady proběhla nějaká vada. Když chci jít jakoby konkrétně k výrobní dávce a chci vidět, jak dopadlo měření, tak jdu prostě sem. Jo, tady vidíme, že všechno dopadlo do zeleného, takže jsou to jenom oky a žádné noky. Takže jo, když se chci přepínat, tak tady nahoře. Tady musím samozřejmě si to znova načíst a říkám, tohle je identifikátor, boom, a jsem tady v tom měření, vidím tady samé oky, ale i pár noků. Tak, pak tu máme statusy harmonogramů, no to je taková speciální věc, která běžnému uživatelovi bude v podstatě skrytá, ale pokud se na to dívá někdo, nějaký administrátor, tak v podstatě tady jsme schopni měnit barvy statusu. Jo? Takže si můžu změnit na jakoukoliv barvu chci a v systému se mi pak bude ten status barvit do takové barvy, kterou si tady nastavím. To samé platí vlastně u statusu měřidel. Vidíme, vždycky se díváme tady, kde jsme, ať nemusíme rozbalovat ten jídelníček. A jdeme, statusy události, úplně to samé. Statusy výrobních dávek, úplně to samé. Statusy validací, to úplně to samé. Typy harmonogramu, to je číselník. Jo, máme tady momentálně dva, periodický manuál. Pak typy měření, zatím není nějak využíváno. A pak tu máme oblastní měření, to je celkem důležitá věc, protože
tady vidíme, že počet dílů k odběru, který zadáme na tuto oblasti, nám určuje pak výpočet, který, jak vidíme zde, je vypočteno, že kolik ten harmonogram spotřebuje dílů. Hodnoty jsou tady nesmyslné, je to testovací databáze moje. Takže to máme vlastně, jo, to se projeví až vlastně tady potom na úrovni těch výrobních dávek a na základě toho si výroba přehazuje vlastně, že z výroby donesou na, do laboratoře díly, donesou, tak potvrdím, ano, dodáno, takže dodali mě, takže jsem spokojený, zafajknu to. Když jim chci k tomu něco napsat, pohněte, tak můžu. A lidi prostě ve výrobě si to přečtou a uvidí, že prostě si mají trošku pohnout. Tak, takže to jsou oblasti, pak tu máme četnosti měření, to je vlastně pro plánovací algoritmus. Tak a skupiny měřidel, tak to je zase pro ty měřidla. No, takže to je v podstatě, co se týká laboratoře, tak jakoby ve zkratce. Co si ještě ukážeme? Standardně je úplně u všech oken, nebo u všech gridů, tady mám vždycky nějaké panely nástrojů. Takže standardně reload, pak výchozí řazení sloupců, vždycky si najedu prostě myšičkou a počkám si, jo, až se to vypíše. Teď chci se podívat prostě zpětně, já nevím, 3 týdny do minulosti, tak si tam napíšu nebo zmáčknu tady to tornádo a zatočí mě tornádko až 3 týdny dozadu. To samé platí v podstatě tady u toho, když dám hledat, tak vidíme, jo, že hledám vzorky, tak mi to najde vzor, vysvětí mi to v celé tabulce. Buď můžu zmáčknout tu lupu, anebo prostě enter v té buňce. Vždycky principiálně v celém systému editace můžu zapisovat do tabulky. Když ji mám vyplou, nemůžu dělat nic. Tak. To je asi tak ve zkratce v podstatě vše k tomu té laboratoři. No, tady jsme byli. A teď ještě si podíváme na ty barvy, ať to teda máme komplet. Je to spíše taková vychytávečka. Takže si zapneme editaci, ale nový. A dáme test. A teď vlastně to, co to po mně chce, tak si můžeme dát color picker, jakýkoliv, klidně z Google. Jo, a já teďka tady si dám nějakou úplně šílenou barvu. Skopíruju si tady ten hexadecimální kód. Ten, jo, tady jsem si to jenom skopíroval, tady to vložím, uložím a mám tu barvičku, mám novou barvičku. Jo, takže a vlastně tady tu barvičku pak můžu, když se podíváme, můžu ji použít už aj tady například statusy harmonogramu. Dáme ten test. No a už máme přebarvené vlastně v celém systému. Takže to je taková ukázka, jakým způsobem to funguje. A vrátíme to zpátky, ať to neplete. To se nastaví víceméně jednou a asi už nikdy více. Tak, poslední záležitost, která nás tady čeká, je ještě teda ten panel nástrojů, který dovysvětlím. A jedná se o následující. Jo, takže jsme si říkali vypnout řazení, vymazat filtry, výchozí řazení sloupců, reload.
Ale co je zajímavější, tak například tady u těchto výrobních dávek, tak dole máme automatický refresh. Takže já to spustím, hraje mi tam nějaká jakoby písnička, která jede a za 1,5 minuty, jak se naplní ten buffer, tak se automaticky reloadne. To je kvůli tomu, že můžu potom vlastně tady toto používat jako monitorovací, jak nějaký monitor výroby, protože se mi to vlastně bude pořád aktualizovat a můžu sledovat, jak tam tečou ty dávky, které jsou ve výrobě vyrobeno a tak dále. Jo, takže funguje to prostě takýmto způsobem, je to přepínač. Play. Pak tu máme, ukážeme si to na něčem rozumnějším, než úplně na všem. Tak si dejme, já nevím, dejme tomu, jo. Takže jsme si odfiltrovali výrobek. Tady ten 1721V. No a máme tady dole máme nějaké nástroje. Jo, takže můžu exportovat do PDFka, dejme tomu. A si to ještě teda najdu. A vidíme, že můžeme to exportovat, tu tabulku do PDFu. Nebo můžeme exportovat do Excelu. Takže dáme, uložíme na plochu. Chcete otevřít, můžeme si ho rovnou otevřít, není problém. Takže máme tu celou tabulku, máme vysypanou v Excelu. Paráda. A když chceme tisk, v podstatě to samé, zmáčknu ten výběr, který momentálně, ten pohled, který mám, můžu si to vytisknout podle libosti. A přejdeme k poslední záležitosti našeho slavného přehledu, a to je SSRS reporting. Takže nám se otevře v podstatě to prostředí SSRS. A teď tu vidíme list, já to dám na celé, jo? Takže vidím tu list laborator, může tu být více složek, momentálně máme jenom tady tu jednu a máme tady nějaký protokol, to je report v podstatě, takže na něho kliknu a teď vidím, jo, mám tu parametry harmonogram, výrobní dávka, je to kaskádovité selektování, takže si prvně vyberem ten harmonogram a pak jsou schopný si zobrazit i tady prostě ty výrobní dávky. Vyberu si parametry, dám zobrazit. A report mě vyplivne prostě něco takového. Je to v podstatě, které oblasti byly splněné, které ještě nejsou naměřené. Jo, když se tam objeví náš oblíbený NOK, tak tu máme fail. Jo, takže takovýmto způsobem v podstatě a můžu ten report je samozřejmě potřeba ještě potom jakoby upravit. Takže já si ho vyexportuju do Excelu, otevřu a mám tu krásně celý report. Jo, úplně nádhera. Tabulečky, rámečky, barvičky, všecko možné. Takže je to skutečně svobodné tady toto. Takže to je SSRS a v podstatě, a jak jsem říkal na závěr, videonávody je odkaz na nás, sám na sebe. Takže děkuju za pozornost, tohle je takový rychlý přehled v podstatě celého LAS Internal System a doufám, že se vám bude dobře pracovat a když byste měli nějaké postřehy nebo něco, stačí mi napsat, kontakty na mě vidíte hned vlastně na první obrazovce, jak se přihlásíte, jo, takže tady je e-mailová adresa, telefonní číslo, stačí se zeptat, ale v nějakých, poprosím jenom v rozumných případech. Takže děkuju a mějte se hezky.